Teď se mi teďka děje ještě jeden proces. Jaroška se se mnou jako rozloučila, že už mě nebude kontaktovat. A když jsem jí napsala, co blbneš, prosím tě, a poslala jsem jí smajlíka a srdíčko, tak mi napsala, že všechno je úplně správně, ne, že neblbne, že všechno je správně. A tak jsem poděkovala. A vlastně spustil mi to ten proces zase. A teďka si to ještě projdu. Jako nejdřív tam bylo, neber si to osobně. Dala jsem si tam že odpust mi, děkuji ti, já tě miluju. Zjistila jsem, když jsem si to opakovala, tamhle s tom sledu a pak tady teďka na záchodě, odpust mi, já tě miluji, děkuji ti, tak mě víc vede do klidu to, jak to říkala Helenka. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti, to mě bere do klidu. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Teď mi to vede úplně jako do toho rozchodu, kdy, co se mi stalo se Samuelem, že vlastně jo, v pohodě, svoboda plyne, a v tom druhém sledu vlastně, ne, já nechci, aby odešel, prostě hrozný vztek, tma a smrt. Takže i já si odpouštím, já se miluji a děkuji si. Odpouštím si to starý, že jsem se neptala na to, co má místo toho, co je místo toho vlastně od Boha ten plán. Takže já jsem si vlastně potom, co ta Jaruška se takhle jako vlastně ode mě v úvozovkách oddělila, neudělala, jakože řekla, ale už nechci komunikovat. Tak já jsem si říkala, já jsem vlastně šla do toho, ale já ji mám v sobě, v tom srdci, mám ji v tom nitru, v té ona je součástí té tváře toho Krista, kterým je ona i já, i všichni a všechno, i stvořitel můj. Já ji mám pořád v sobě. A co je teď další krok na cestě, co je ta myšlenka od stvořitele, a to je vlastně jsem, tady dýchám. Když jsem přijela sem domů, tak jsem cítila ještě takový to starý, jakože se, ale už tak jako spozdálí, jenom takový úplně zamávání té energie, škodolibosti, že si lezeme jako na nervy a že si hrajeme na to, že se nemáme rády. Co jsem měla vlastně s mámou i se samem, tak to úplně, jako už jsem věděla, hele, to vůbec není pravda. Já jsem s Jaruškou jedním a mám ji prostě ve svém nitru, v té tváři stvořitele, nebo v té tváři Kristově. Kriste, pojď na to se mnou svýma očima podívat se a vlastně já vidím už jenom sebe, jak všechny mám vnitru mém a jsem na cestě. A furt mi to vlastně říkalo, že jsi na cestě světla. Tak mi to připomnělo, že si máme volat se Samuelem, že vlastně nevím, co má pro mě připravené, co mi vlastně řekne, zda se mnou vůbec spojí jako ve těle, jako v tom fyzickém telefonátu, anebo jestli si spolu budeme telefonovat jenom v mysli, což mi teďka přichází takový jako úsměv, že to je jako srandovní. A přišel tam zase takovej strach úplně smrtelný z toho, že vlastně už se nevrátí, což je úplně takový smrtelný strach toho malého dítěte, takže jenom jsem mu zase poprosila, ať mě odpustí, já tě miluji a děkuji ti. A vlastně za to, že jsem vlastně chtěla, aby on se o mě staral.
že odpust mi, já ti děkuji. Ne, odpust mi, já tě miluji a děkuji ti. Odpust mi, já tě miluji a děkuji ti, že jsem si to vlastně chtěla že jsem si to vlastně chtěla vynutit násilím. Odpust mi, já tě děkuji, miluji. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Tam úplně cítím, jo, že to je vlastně, a jako taková ta, jakože on se mnou nechce být, tak já umřu. Jaruška se mnou nechce být, tak já umřu. A to teďka úplně se aktivuje tím, když říkám, odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já ti děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla. Miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít. Já tě miluji, děkuji. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem nechtěla žít, já tě miluji, děkuji ti. Ježíš, dotýká se to úplně všeho. Toho, že jsem jako malinka prostě nechtěla žít. Z pocitu, že mě jako opustili. A konečně mám jako vlastně vidím, kdo to je. Ta radost, jak jsem jako nechala umřít ve mně tu radost. To bojství, což vlastně nejde. Konečně jsem na tu, která říká odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Jako mám odvahu podívat. Já jsem nechala umřít radost.
Já jsem domněle nechala umřít radost moji. Co je ta myšlenka od Boha. A to už se mi vlastně jako ukázalo, prostě jdeš tvořit, co je to další na cestě. Koupila jsem novou takovou hezkou podložku do koupelny, průsvitnou, takový jakoby průsvitný kameny. Je to moc hezký. A vlastně chci si poslouchat ještě video, který teďka nahrávám. A tohle to dám samostatně, protože to je moc dlouhý. Tenhle proces je moc dlouhý a vlastně jako a co je ta myšlenka od Boha a to bylo, co je teďka to krásný, co stvoříš a připomíná mi to slova Jirky Ledvinky, kterýho když jsem poprvé viděla naživo, tak jsem se zeptala, že vím, že něco nesu a že jsem se za to vždycky styděla a on mi řekl, že z toho mám stvořit něco překrásného. Tak jdu vlastně s tím vnitřním dialogem, nebo co, monologem. Odpust mi, že jsem chtěla umřít. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem chtěla umřít, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem chtěla umřít, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem chtěla nechat umřít radost moji. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem chtěla nechat umřít radost moji. Já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, že jsem chtěla nechat umřít radost moji, já tě miluji, děkuji ti. A do toho jdu poslouchat a koupila jsem si kružítko, protože ho tady nemám. A chci taky něco nakreslit, jako Helenka. To je hodně srandovní. Mě vlastně s tou Jaruškou teďka vlastně v tom procesu toho jako, že ona si jde za svým štěstím a takhle se rozhodla. A já jsem vlastně jenom šťastná, že se ona takhle rozhodla. A prožívám vlastně to její štěstí, to její rozhodnutí. Což je výborný, že si to jako připomínám, protože to je opravdu důležité, že jsme si to říkali i s Helenkou, když prostě ten duál nechce s náma být, tak prostě my chceme vlastně jenom, aby byl šťastný, protože ten duální partner jsem vlastně já, tak ať si to prožije tak, jak potřebuje. A kdokoliv prostě jakýkoliv rozhodnutí učiní, tak jsem šťastná, že to rozhodnutí za sebe učinil. Takže jsem šťastná, že Jaruška učinila rozhodnutí a připomněla mi, ona je kamarádka taky s Denisou. A jak jsem dneska řešila tu finanční otázku, a teďka říkám Ivance, ohledně těch peněz, že jsem neměla v té jasnosti, nechala jsem jí zaplatit dobrovolný příspěvek 500 korun a pak jsem si řekla o víc. A chci to s ní probrat a ona se mě teďka řekla, že je unavená, takže zase jenom potřebuji odpust mi, já tě miluji. Já vlastně cítím, že tímhle s tím, jako tam teče ta řeka lásky, že se nic nestopuju, jako k Ivance nestopuju, že jenom tímhle s tím procesem jsem tím, kým jsem. A když jsem, takže jsem řešila dneska tu finanční, otázku finanční hojnosti s Filipem, s Ivankou a vlastně vzpomněla jsem si na Denisku, která mi nechala bobíka s tím, že jsme se jako domluvili, že mi za to bude dávat 3000 a vlastně nikdy se k tomu nedostalo. A dneska se jdu vlastně toho jejího bytí zeptat, jako, protože se už nestýkáme, jak je to jako vyrovnané, jestli mi nechce posílat nějaký peníze. A to její bytí prostě řeklo ne, proč bych tě měla posílat peníze, jako je to fakt jako hrozně vtipný. A vlastně mě to dovedlo k tomu, že ona mi přivedla toho bobíka, kterýho já prostě miluju a já ty pejsky miluju nade vše. A já jsem fakt tak šťastná, že toho bobíka mám.
že ona ke mně vlastně přivedla tu lásku a já jsem si řekla, jo, ona by mi prostě nedala ty peníze, dneska by mi nedala ty peníze z lásky, tak oni ty peníze z lásky ke mně přijdou jinak na toho Bobíka a já vlastně toho Bobíka strašně miluju. A za to, že ho miluju, vlastně se jako neplatí, nebo jak to říct, mi tam jako přišlo. A takže já si teď ještě to udělám s Deniskou, odpust mi, já tě miluji a děkuji ti, odpust mi, že jsem vám vůbec vlastně šly ty myšlenky jakýkoliv, odpust mi, já ti děkuji, odpust mi, já tě miluji, děkuji ti, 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 odpust mi. Jo, teďka mi tam šla myšlenka, že by si o mě s Jaruškou mohla povídat něco jako negativního, což je, a jak je to, takže odpust mi, já tě miluji, děkuji ti, odpust mi, odpust mi, já tě miluji, děkuji ti, odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Dneska je taky ve mně. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Mám tam trošku nějaký odpory. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. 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 Připomíná mi to, jak jsem prostě se domnívala, protože jsme se samozřejmě nebyli v kontaktu a mě tam šly prostě negativní myšlenky vůči němu. Prostě jsem si navymýšlela spoustu nesmyslů, tak teďka mi přijde, že jsem si navymyslela spoustu nesmyslů s Denisou. Odpust mi, já tě miluji. Děkuji ti, odpust mi, já tě miluji. Děkuji. Mám Denisu v srdci. Je ve mně. Je se mnou a se všemi tou Kristovou tváří v mém nitru. A mám ji vždycky, mám ji vlastně v sobě. A Kriste, pojď na to se mnou podívat se. Máš se, takže nepomáháš Denisce, aby ona pomáhala tobě. Odpouštím, odpust mi, děkuji ti. Nebo odpust mi, já ti miluji, děkuji ti. Odpust mi, já ti miluji, děkuji ti. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Odpouštím si, já se miluji. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Pouštím si, já se miluji, děkuji si. Jo, jako mám pocit, že zase to pomáhání Jarušce bylo vlastně ten mechanismus, abych si zajistila, aby někdo pomáhal mně, tomu malému dítěti bez Boha. Bez vědomí toho, že bez vědomí existence Boha. Odpouštím si. Odpust mi. Tě miluji, děkuji. Odpouštím si. Miluji, já se miluji. Děkuji si. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. A že jsem to měla to samý s Deniskou. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Odpouštím si, já se miluji. Děkuji si, odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Teď mi přišlo ještě, že s Barčou jsem se chtěla, že to jako vlastně nefungovalo, že jsem chtěla umřít. Odpust mi, já se miluji. Odpust mi, já tě miluji, děkuji si, děkuji ti. A odpouštím si, já se miluji a děkuji si.
Měl zase strach, že ten sama už se nevrátí. Odpust mi, já se miluji. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Buď šťastný, odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Buď šťastný, odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Buď šťastný, odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Jo, zase tam je jako chuť si ho připoutat a zároveň ta škodolipost, že se nemáme jako rádi. A vlastně ta egoistická touha, touha toho zraněného dítěte, držet se zrovna tohohle z toho partnera. A plně cítím, jako když on nechce dobrovolně, jako když on to prostě necítí pro sebe jako radost. Já prostě cítím, že ti, kteří se mnou chtějí být, tak tam je prostě ta něha. Jako, tam je ta jemnost, že to držet se někoho na sílu, tam je ta hrubost. Ale v tom jako nechat odejít, ať si prostě rozhodne ten život, ať se rozhodne, ať dělá to rozhodnutí, převezme tu zodpovědnost za sebe tím, že se rozhodne být šťastný, jak říkala Helenka. Já mu to přeji. Plně mi roztává ta levá noha. Levá půlka těla. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, já tě miluji, děkuji. To já cítím, jo. Že ty, co ke mně chtějí dobrovolně, tak je to prostě v té něze, v té jemnosti. Zajímavý je, že i s tou Barčou Vajanou, se kterou prostě jsme měli konflikt a ona cítila jako, že má ke mně blízko a já to necítila, nedokázala jsem jí to říct. Pak jsem se prostě jenom, no, prostě jsem jí ignorovala. I z toho jsem nechtěla žít. Odpouštím si, odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, já tě miluji, děkuji. Odpust mi, já tě miluji, děkuji ti. Odpust mi, já tě miluji, děkuji. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Odpouštím si, já se miluji, děkuji si. Odpouštím si, já se miluji, děkuji. Teďka ještě se mi zvědomuje, vlastně, nebo poslouchám ten proces s tím Filipem, že nejdřív jsem napsala, jak to cítím, že mám pocit, že by mi to jeho bytí něco vlastně chtělo dát z lásky, že to tak cítí, že mi nechce mi nic dlužit. Pak, když jsem to napsala, tak jsem to cítila jinak, že vlastně jsme jako rovnocení, že jsme se setkali jako rovnocené bytosti a že mi nic nedluží. Poděkovala jsem mu, řekla jsem mu nezlob se, jako já to nějak prostě potřebuju projít, tenhle ten proces. Pak jsem věděla, že určitě zavolá, že to bude chtít probrat. Vlastně zasmáli jsme se tomu, hnedka zavolal. Řekli jsme si, jaký procesy se mu děli, že nad tím přemýšlel, že mi nechce nic dlužit. Ještě jsme si nějak jako víc prostě popovídali. Na konci mi řekl, ať mu pošlu číslo účtu a že mi ty peníze pošle. Vzal mě do obrovské radosti a obrovské lásky tím prostě. Pak mi ještě napsal, že je nový Jirka Smap na YouTube, takže se těším, takže ještě přišla vlastně hojnost tady toho a ta péče od něho.
A vlastně ty pochybnosti, jako ty nejasnosti, byl tam teda mechanismus, byl tam vlastně jako zase myšlenka dítěte zraněného, myšlenka zraněný malý Verunky, že mu ublížila a vede jí to jako zpátky do minulosti. A tohle se mi vlastně dělo furt se samém, že jsem mu ublížila. Ale ono ve skutečnosti vlastně stačí se jenom úplně v čistotě popovídat o všem. A zjistím, že se všechno stalo prostě úplně nádherně a že se vedeme jenom do té čistoty a lásky a světla teď. A Helenka řekla dneska hrozně hezkou věc, že ona vlastně v těch stazích, že tam někde říká v tom videu, že vůbec nevím, jak se žije v, tom přítomném okamžiku. Ona říká, v tom přítomném okamžiku prostě neexistuje žádná minulost, ta není, a žiješ jenom to teď s tím člověkem teď, s tou lidskou bytostí nebo s tou boží bytostí, žiješ jenom to teď a to je všechno. Nebo to říkala Iva? Já už nevím. Prostě ne, to říkala Helenka. Prostě nádhera.